Na domácí veganskou zmrzlinu si do mísy nalijeme vychlazenou rostlinnou šlehačku. Já rada používám od Alpra nebo Oatly, kterou vyšleháme. Potom přidáme kokosové mléko z plechovky. Místo kokosového mléka můžeme přidat veganské kondenzované mléko, které nám zmrzlinu hezky osladí. Přidáme arašidové máslo, špetku soli, sladidlo podle chuti a vyšleháme. Do směsi přidáme nasekané Oreo sušenky nebo jiné, promícháme a směs přendáme do chlebíčkové formy. Povrch posypeme Oreo sušenkami, polijeme arašídovým máslem a necháme zmrazit alespoň 4 hodiny. Děkuji za zhlédnutí, budu se těšit u dalšího videa. Ahoj!